Dobrý den, chtěl bych touto cestou vyzvat občany našeho města, ale nejenom je, například i ty, kde dosah naší kabelové televize, ale i případně, kdyby oslovili své přátelé, kamarády a známé, aby se zúčastnili také hlasování o takzvané Rákosníčkovo hřiště, které se může stavět právě tam, kde je prodejna Lidl, což tuto podmínku město Prachatice splňuje. Asi si mnozí vzpomenou na to, že každý rok tato soutěž probíhá. A my jako Prachatice jsme se jej také samozřejmě účastnili a celá řada různých spolků a našich občanů. Nicméně v minulosti jsme neměli příliš štěstí a ta aktivita nebyla taková, abychom dosáhli na ty první příčky a toto hřiště mohlo být v Prachaticích postaveno. Nicméně musím říci, že i když jsme v minulosti vyzývali občany a posílali jsme žádosti, aby se těchto hlasování zúčastňovali třeba naši nejmenší v našich školkách, školách, případně jejich rodiče a podobně, tak ten odkaz nebo ta odezva nebyla taková, jaká je letos a jak ji cítím letos. Letos jsem si všiml, že existují platformy a různé chaty, kde se lidi navzájem vybízejí k tomu, aby se hlasovalo, a já bych touto cestou chtěl opravdu těmto lidem poděkovat. A touto cestou apelovat a požádat občany našeho města, jak jsem řekl, všechny její známé a přátelé, aby dali hlas tomuto projektu, aby dali hlas Rákosníčkovu hřišti u nás v Prachaticích. Chtěl bych říci, že to je poslední soutěž, neboť společnost, která provozuje právě obchody Lidl, uvedla, že to je již naposled, že již další projekt tohoto typu o Rákosníčkovo hřiště v budoucnosti nebude. Takže máme poslední šanci v této chvíli zabojovat a hlasováním, které prakticky nikoho nic téměř nestojí, pojďme se do toho zapojit, pojďme zabojovat a pojďme dosáhnout toho, aby jsme i v Prachaticích u nás měli Rákosníčkovo hřiště.